Ty, dívej se. Vidíš, někdy se to může se dostat hned na začátku hry. Proto to chce vždycky využívat. A pamatuj ještě jednu věc. Dáš branku, hned snaž se dát druhou. Víš, 5 minut soupeř je... 5 minut... Špatně, moc myšlenek v hlavě, vidíš, nevěděl, co chce udělat. Moc myšlenek, to je krásně, to je on, gol! Chceš útočník, ty musíš dívat se, proti komu budeš hrát. Jej, teď, je. Dobře. Z toho nic. Nebylo to jeho, víš? Neměl to... Pozor! Záleží, kdo bude kopat. Tak to přiblížíme. Když říkáš, tak poslechněme děcko. No. Krásně, Hoši, 1-0. Ano. To říkám, špatně postavená zeď. Dobře. Tělo, dobře. Špatně. Teď. Dobře. Zkus! Měl to zkusit. Ale chytře to měl, je? Dobře, teď. Gol!
Dám ti to tady, když to máš. Díky. Je tady to krásný šel. Je, ten to narval. Ale dobře byl. Krásně, dívej se. Je tam. Ty vole. Nejvíc hráčů ve středu. Proto budou takové ty útoky. My na hlavičku máme jenom jedného, oni mají tam tři hráče. Běj, trhaj! Na co útočník musí trhat? Jak pitbull. A běž! A sám a gól! Špatně to chtělo střílet. Krásný. Dřív. Krásný. Kluci to teďka vyťukají. To si užijí. Vidíš to? Prostě přišel zápas, ve kterém všechno se povede. I soupeř moc nebraní, dá se i kličkovat. To je on! Krásně, nevadí, dobrá myšlenka! Není to dělat pravě. Nějakých 10 videí a z pravé strany je tam napsané nahrané videa. Na to klikneš. Daj! Dobře. Krásný, dobrý průnik. Chytře. To nečekal fakt jako nikdo. Dobře. Krásně. Pravá! Krásně. No. Měli jsme štěstí. Protože všichni lezou do útoku, on to udělal. Nebyl faul, pojď sám. Lid, nevadí, příště. Teď maso!
Dívej se. Dobře. Dobře, krásně. Krásně moc. To krásně on udělal, tak to bylo s takovým přehledem, tak to bylo paradička, paradička, to je krásné. Golman. Oni právě prošvihnou ten... Dobře, dobře, dobře! Dobre. To je on! Krásně, nevadí, nevadí, nevadí. Dobře. Napadni. Špatně, proč zastavuješ se? Teď. Máme. Postavuj se. Napadni, napadni ho. Nevadí, nevadí. Krásně. Dobře, kapitán. No, chlapi. To byly jesličky hezky.
центр. Teď. To je on. Красный голман. Голова, зачем тебе? Красне. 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 Да, хорошо. Разбег наш был чуточку быстрее. Красный голман. Красный, красный. Ну будьте уже, будь крестьяне, ты там усишь. Там є ти! Подал так. Таковий уж то ані не слезе. Видиш, є добрий. Вони на умнілки грають, видиш, на пасиках. А там один склус, а є на муші. Добре, як дошло до того?
Sýraj! Ty vole, on nahrává už pozdě. Pojďte! Máte na to? No aspoň takhle, 2 body, 3 body máte, 2 góly dali jste, díky Bohu. Takže jste první. Když je Vítorka, vytáhne na Belgici. A ona má kolik? Ona má stejně podobně jak my a Jona. Máme 3 týmy 10 bodů. No ale vy budete mít teďka... Máme 13 a záleží, jak budu hrát do ní, no. No ale tam míče, vy jste dali 2, takže záleží, jak oni vyhrají. Já říkám. Dobré, jdení, no tak je to vypadávání, zdáte, no, tak pokud je to první rád, tak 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 je to první. Hoši, dobré, no, si bolí, vole. Jo, jasně, tak... Takový zápas, to mi dobře bolí, vole. Jenom dobré, to dáme. Ty, jestli tu dostáváš do velik domů. Kolku dostanu. Oh, my God.